Sobín, obec alespoň ze 13. století, leží mezi Hostivicí a Zličínem a administrativně patří pod Prahu Zličín. Většina domů se rozkládá okolo hlavní rovné Hostivické ulice a zde také nalezneme dvě místní autobusové zastávky. Následně potkáme dvě pravouhlé zatáčky a žluto-bílou kapličku. Následně nás čekají další dvě pravouhlé zatáčky a dojdeme na konec čtvrti ke třetí zastávce Blatnická. Celý Sobín je udržovaný a nástupiště zastávky jsou na tom stejně, včetně slušného zálivu končícího vždy v křižovatce. Ačkoliv to možná vypadá, že jsme v obydlené oblasti, stačí využít jakoukoliv kolmou uličku a zjistíme, že je buď krátká a slepá, nebo krátká a končí v poli, nebo vede k bytové rezidenci, která je teprve ve výstavbě. Ovšem těch několik starších domů spojených hromadnou dopravou do centra používá, pravděpodobně proto, že jsme jen 2 km od metra. Pokud se tedy nerozhodneme na kole či pěšky, autobus 306 směr Zličín se nám poměrně hodí. Záhadou může být, proč přístřešek nalezneme na severním nástupišti, tedy pro směr z centra. Je pravda, že dříve tuto zastávku obsluhovalo více linek, konkrétně 357 a 358, ale ty, stejně jako dnešní 306, končily někde v Hostivici. Záhadu nepomáhá rozluštit ani městská linka 257, která trasu Sobín z Zličín posluhuje celotýdenním intervalem 1 hodina. Zatímco tento interval o víkendu, prokládaně s 306, zajišťuje spojení do Sobína každých 30 minut, ve špičce pracovního dne jezdí úplně nesmyslně náhodně každou hodinu mezi 15-minutovým intervalem 306. A tedy pochopitelně jezdí prázdný. Důvod umístění zastávkové střížky proto neznám a o lince 257 bych řekl, že by bylo výhodnější zrušit a vhodný interval docílit poslovými spoji linky 306. Jinak na zastávce nevidím nic špatného a hodnocení 27% dostává jen proto, že na ní nevidím ani nic zajímavého.